Ladies and gentlemen, this is Mambo number 5. Hasta la vista, baby. Je z roku 1718. Ahoj miláčku, jak se máš? Ahoj lásko. Jak bylo v práci? Dobře, povyšli mě. A mě zas vykopli. To nevadí, když tak zase bude jíst popelní. No jo, ale aby zas nechytl tu salmonelu, žloutenku. Nevadí, koco. A tak dál. Ach jo. Bože, pane bože, to se mi střílí, pane bože. Můj bože, můj bože. Lásko, můj bože, postřelili mě. Kdo? Rusní rusáci. O můj bože. O můj bože, jste postřelili. Dělej, stávej, počkej, nepomůžu, počkej. Počkej, jsi spadnout. Dělej, ježišmarja, stávej. No, pojď, Joši, pojď. Stávej. To je dobrý. Dělej, bráchy mě! Nepomůžete mi, ne, já nic nedám, nedávám nic, Nedáš, jo, nic nedáš. Ty mě nic nedáš. Hasta la vista, baby. Co je ti, lásko? Nejdřív já a teď ty. Cože? Jo, budova vybuchuje. Musíme na střechu. Jo, tam to nás přeletí vrtulník. Jasně, jedem. Ne, to moje diamanty. Moje diamanty. Hrnutí, moje diamanty. Stoj, to jsou moje diamanty. Teď. Vidět, co se štíčí. Hej, to jsou moje diamanty. Moje! Je po něm.